Vodárenské společnosti si od zdražení slibují získání potřebných financí na opravy zastaralých vodovodů a dalších infrastruktur. Jelikož se jedná o celorepublikovou záležitost, zvýšení ceny vodného a stočného se nevyhnulo ani orlicko ústecku. Obyvatelé České Třebové od 1. ledna zaplatí za jeden kubík vody 72 korun a 22 haléřů. Ústí nad Orlicí má novou cenu nastavenou na 82 korun a 97 haléřů. Letohrad a Lunchcrown mají konečnou cenu vody stejnou. Lidé tam za kubík vody zaplatí 89 korun a 24 haléřů. V květnu letošního roku nás čeká další změna. Bude se jednat o snížení DPH na vodné a stočné z původních 15% na 10%. Tato úprava bude mít za následek zlevnění vody. V České třebové poté bude stát kubík vody 69 korun a 8 haléřů. V ústí nad Orlicí lidé zaplatí 79 korun a 37 haléřů. Letohrad a Lunchkron budou mít cenu nastavenou na 85 korun a 36 haléřů.